Milí přátelé, přeji vám krásný den, vítám vás v dalším matematickém videu pro třeťáky. Počítáme si z naší modré učebnice a dneska máme na stránce 117 cvičení 24, což je slovní úloha. A protože vy se potřebujete naučit počítat sami, takže až se objeví obrázek se zadáním, tak si tohle video stopnete, to uděláte teď. Počítáte si sami a já teďka budu zatím kontrolovat. Dáša má 50 korun, dostala od maminky a kupuje koláčky po 7 korunách. Co znamená, že kupuje koláčky po 7 korunách? Že jeden koláček stojí 7 korun, jo? To je to po 7 korunách. Kolik koláčků může koupit? No, takže než se do toho pustíme, může koupit jeden koláček, utratí 7 korun a ještě jí hodně zbyde, že? Může koupit dva koláčky. Kolik by zaplatila za dva koláčky? 7 a 7, čili 14, to jí taky ještě hodně zbyde. Takže my se budeme ptát, ne kolik koláčků může koupit, to může koupit 1, 2, 3 a tak dál, ale kolik jich nejvíc může koupit. Na kolik stačí těch 50 korun, jo? Takže ptáme se, kolik nejvíc koupí. To tak asi taky maminka myslela, když jí dávala 50 korun, abych koupila co nejvíc to půjde. Tak, jak si uděláme zápis? No, tak máme tam dvě čísla, 50 korun, 7 korun, že? Takže co navrhujete? No já bych dal třeba, že má celkem 50 korun, jo? Takže napíšu celkem má 50 korun. Pak je tam ten údaj, že koláčky jsou po 7 korunách, čili jeden koláček 7 korun. Jo? Napíšeme si jeden koláček stojí 7 korun. A otázka zní, kolik nejvíc těch koláčků může koupit. Takže počet koláčků. Tak napíšeme třeba koláčků. Kolik jich teda bude? Buď tam dáme otazník, jakože ještě nevíme, nebo třeba k jako koláčku podtrhneme. Tak, teď jak to spočítáme? No nás vlastně zajímá, kolikrát se 7 vejde do 50. Takže dělením. Náš příklad, to naše k, se rovná, bude to dělení 50 děleno 7. Rovná se. Tak jak se 50 vydělí 7? Takže když dělíme 7, říkáme si násobilku 7 až nejblíž k 50. Takže 7, 14, 21, 28, 35, 42, 49. Tak už by to bylo moc. Takže 49 a napočítal jsem 7krát. Napíšeme si tady 49, jsme napočítali a bylo to tam 7krát. Protože 7krát 7 je 49. Ale bude tam zbytek, že? Jaký je zbytek od 49 do 50? No, je to lehké, protože jenom jedničku přidám a mám 50, takže zbytek je 1. Teď, co mi říká tenhle můj výsledek? Co já jsem to tady vlastně teď spočítal? No, vypočítali jsme, že 7 se do 50 vejde 7krát a to je právě počet koláčků. Takže tohle to je počet koláčků. Ona si, ta Dáša, může koupit 7 koláčků. No a tady ten zbytek, to je ta koruna, jedna, která jí zbyde, do té 50 koruny. Takže zbyde 1 koruna. Když vy byste tady psali slovní odpověď, tak byste napsali, že Dáša si může koupit nejvíc 7 koláčků a zbyde jí potom 1 koruna. Tak to je všecko v tomhle videu. Já se s vámi, milí přátelé, loučím. Budu se těšit na nějaké další počítání. Naschledanou.